A verličky. Řiď, za 3/4 hodiny tam máme bejt. A kde máme bejt? Jdeme na očkování, prosím vás, tenhle člověk mě donutil jít na očkování, já jsem nebyl očkovaný. Už třeba jako 10 let a byl jsem na Havaji, v Austrálii, po celém světě jsem byl bez očkování a teď kvůli tomuhle člověku, kvůli tomu, že letím do Austrálie, musím jít za jeden den na 2 očkování. Do každý ruky, chápete? A 5 musíš jít ještě na odblešení. Ve 3 já mám živý vysílání, takže já jestli tam skolabuju a pobliju se. Tak to prosím vás, jedeme ho naočkovat proti žloutence, snad všech typů, protože nemá... What the fuck, já mám Ačko, mám Bčko a chybí mi Ačko. Potom ještě jedeme, jak jsme... Ty si dáváš nějaký břišní tyfus, myslím. Břišní tyfus, a to jdeš taky. No ale dáváš to i ty, takže ty jsi taky pěkně nechutný. No ale až tě někde v Malajzii kousne nějaký netopír a umřeš na břišní tyfus. Ty vole, řiď! Ne, já jdu řídit, jo? Mě hrozně baví ten kontrast toho, jak my tady jedeme v mikině a v džinové bundě a v tričku a tady lidi nosí ty dlouhý péřový bundy po kolena. Chtěl bych podotknout, že je 18. února. Kolik je tak stupňů? Tak 8 stupňů? Není to tak strašný, není to tak strašný. Možná je i víc, ale spíš fouká. To jsou zbytky toho orkánu. Mně může být 11, třeba 12, ale fouká, takže je podstavě jako mít. No a jsme tady takhle na lehko z toho důvodu, že jdeme na to očkování, který je někde na Nuslích tady a my jsme nemohli najít parkovací místo. Takže jsme si říkali, že jo, že budeme lehce oblečení, že stejně jedeme autem a ono, jeli jsme autem a nemohli jsme zaparkovat, takže tak. Vybrou na očkování patřilo jako od svý páté třídy. Ty dostaneš dvě včeličky najednou. Jinak, ten břišní tyfus je na 3 roky, jo, doporučuje se prostě do těch zemí s nízkým hygienickým standardem nebo do těch teplých zemí, to znamená Evropa bez problémů. To je žloutenky, ta jedna dávka vám teď stačí na cestu a potom za 6 až 12 měsíců se dává druhá dávka. Jo, ještě určitě dneska nebo těch 24 hodin se doporučuje bez nějaké větší fyzické námahy, dneska se nedoporučuje třeba bezprostředně po očkování ani sauna nebo větší množství alkoholu. To asi nebude jako hned bezprostředně třeba jako někoho to bolí třeba hned, jo, někoho už to bolí jenom když ho to naočkuju, jo, jo, takže už jako odchází třeba s bolavou rukou, jo, ale no, někdo třeba dobře řekne večer a někdo třeba řekne, že vůbec o tom nevěděl, že byl očkovaný. Jak už jste asi pochopili, tak je druhý den, večer. A já jsem se rozhodl, že už bylo na čase pořídit si vlastní kameru, protože tahle je Lubomírova a on jak moc nenatáčí, tak ji používám já. A v tom Singapuru by se nám složitě natáčelo s jednou kamerou, takže si to jdu koupit a rovnou asi skočíme do nějakého Teska nebo do něčeho takového koupit nějaký antibakteriální gel a něco, co už by se možná mohli využít na cestu, a nebo prostě jenom něco na jídlo. Musíme hlavně stihnout výměnu manželek, to začíná už ani ne za hodinu, takže musíme fakt pohnout. Prosím vás, tak tohle je už týden poté, co jsem vám říkal, že si jdu vybrat novou kameru, protože to nakonec skončilo tak, že jak jsme tam dojeli, tak jsem se začal rozhodovat mezi třema dalšíma foťákama a nakonec to skončilo tak, že jsem druhý den sjel pro tenhle foťák, takže pro ten původní, pro ten první. Každopádně teď jdeme do obchodu pro ty ostatní věci, co budeme potřebovat v Singapuru. Dělej ti tanec. Já umím to. Ty vole, já jsem možná posral ty kroky, jakže za sebou. Přestaň dělat takovýhle věci, je to hrozně cringe, je to hrozně cringe. Počkej. Jdeme, pojď, jdeme. Hashtag not amused. Če? Tady hvízly dveře, já jsem si myslel, že to bylo nějaký štěňátko. A to co chceš? No, musíme si připravit ten seznam. Ty máš nepřipravený. Já
Opalovací krém. Já nepoužívám opalovací krém. Tam ale potřebuješ. Tam budeš skoro na slunci. Úplně jasně, tady vidíš, jak já jsem mnohem tmavší než ty. Takže nevím, co zkoušet. Ne. Jo. Napiš se schválně do komentářů, že jsem tmavší než on. Potom potřebujeme sprej na komáry. Nejdeš stanovat do Českého Krumlova, když jdeš do Singapuru. No právě. A tam mají různý ty malárie a salmonely, ty komáři. A potřebuju tu rozdvojku na tomu. Ne rozdvojku, ten adaptér do zásuvky. Spíš nějakým elektrodem nebo nějakým klopem. Najdu. Podle mě ne. Oh, takovýhle telefon jsem měl na základce a byl jsem the baddest bitch. Víš, kde je zas? Ain't nobody. A tam jsou nějaký pětřeviny ještě do zásuvky. To je strašně drahý. Tak ale proč to máš do prakticky celého světa? A já nechci do celého světa, já chci do Singapuru. Tak. How dumb. Tak teď jsme v takové té hygienické sekci, kde jsou ty natáčky a deodoranty a tyhle věci a potřebujeme najít nějaký krém na opalování a antibakteriální gel kvůli koroně. Hej, proč je to tak drahý? Tf. Tak jsem vybral nějaký vodnivej, nějaký spray, který nejenom, že tě chrání před plamenama slunce, ale i podporuje opalování, takže jakoby podporuje tvorbu toho melatoninu v těle nebo co? Science. Našel jsi něco? Já nevím. Tak jsem se po půl hodině hledání odhodlal, že se teda zeptám. A paní, co tady pracuje, mě krásně odpálkovala, takže antibakteriální gely tady nemají. Takže budem asi muset hledat dál. Já potřebuji stejně něco z lékárny, tak zkusím v lékárně. Každopádně už jsme začali různý přípravy na cestu za teplem, takže jsme dneska byli třeba v solárku. Ti lidi si tam stoupnou jako koti. Oni máte takhle úzkou uličku, oni si dají takhle vozík. A není jim to bluví. Takže to. A ještě dneska projdeme do fitka, no, takže já jsem si koupil další. Já, ona není moje čokoláda ve slově. Ježišmarja. Nemůžeš mluvit o čokoládě, když já chci zrovna říct, že jsem si prodloužil členství ve fitku o další rok. Kvůli tomu, aby ty malý nejsou ve slově. Takže tady jde vidět, kdo si udrže tu krásnou štíhlou linii. No, to se stačí podívat jako na nás dva. Kdo z nás je tlustý a kdo je hubený. Proč tam prostě dneska pečeš? Ta není moje. No tak já jdu vrátit. Ne, to někomu ryšek dáme. Já nesnáším studentskou pečeť a jedinej, kdo to žere, je on. Ne, určitě hodně spoustu lidí to žere také. Komu bychom to dali? To někomu. No, bude mít třeba někdo svátek. Máma bude mít. Už to vrátit si zase. Ne, to... U nás taky doma někdo. Když už to tam je v tom košíku, tak to tam necháme. A už jsme hlavně hrozně daleko, už nebudeme se vracet. Kde už jsi kilo? Tam bylo napsané, že to stálo nějakých 540 korun a já jsem platil 450. Jak to? Prostě to stálo 450. No já jsem to se rozšoupnem. Máš o jednu margaritu navíc. Jakože čekal bych hodně věcí, ale že v lékárně nebudu mít antibakteriální gel, kurva, mi tu korunu fakt dostane. Ne, ale jako ty vole, co mají v té lékárně, když tam není zrovna antibakteriální gel, to mi třeba přijde jako největší základ, co by tam měl být, nebo ne základ, ale zkrátka jako věc, co by tam fakt jako měla být. A ještě ty vole, to řekla, jak když tam šel zeptat třeba na hovězí kýtu. Ne, kurva, antibakteriální gel v lékárně. Na prodeji antibakteriální gel tady nemají, ale mají tady, ne, vem to celý. Nebo půjdem si stočit do petky, ne? Nejhorší na tom je, že on by to pak udělal. Tak už jsem doma, omluvte tohle. My jsme zrovna přišli z fitka a já jsem po sprše. Jenom jsem vám chtěl rychle ukázat vlastně kosmetiku a takovýhle věci, co si beru sebou do Singapuru. Ještě takový rychlej disclaimer. Jo, bude toho víc, protože letíme do země, kde bude fakt velký vedro a to sluníčko bude mega agresivní, takže musíte hydratovat.
Všechny věci, kromě těch opalováků, mám dlouhodobě vyzkoušený, že jako reálně používám už x měsíců nebo let. Není to nic, co by mi teďka přišlo, abych vám to ukázal ve videu. První produkt, teda co jsme teďka spolu kupovali, je tenhle olej na opalování, který by měl obsahovat bronzer, což znamená, že by to měl opalovat rychleji. Tam samozřejmě nějaký filtr. Nejsem si tím úplně jistý, jestli potřebuji do takové země opalovací krém s bronzerem, ale YOLO. Další máme krém po opalování, ten jsem taky asi nikdy neskoušel, ale je dobrý určitě hydratovat po opalování, protože já jsem taková sušenka, že já potřebuji hydratovat furt. Potom, co tady máme dál, jsou tyhle minisci od Neumy, to jste už určitě viděli na mém Instagramu, protože to používám už aspoň 2 roky. Je to teda malý šamponek a kondicionér plus můj favorit životní texturizer. Všechny tyhle tři produkty jsou v podstatě šetrný k přírodě, nejsou to žádný chemický bazmeky, jsou fakt skvělý. Další, co tady máme, je balzám Narty Stick to my lips od Anešky aka Not So Funny Anne. Je to vlastně z její kosmetické značky Anne Cosmetics. Je to takovej veliký balzám Narty. Je hrozně decentně třpitkatej, takže ani na klukovi to nevadí. My s Lubomírem to používáme denně. Máme ho oba a máme ho furt při sobě, je to fakt skvělý. Teď přecházíme na produkty ze Sephory. Teďka zkouším tenhleten hydratační krém. Je to cruelty free. Má to být denní krém, takže že si ho dáte ráno, že by neměl být masnej. Já ho teda používám i po sprše večer a musím říct, že je fakt super. Já i když to přeženu, tak se hrozně hezky vstřebá. Co tady máme dál, je Summer Fridays. Tady můžete vidět, že už tam toho taky moc není. Je to Jet Lag Mask. Tahle maska je skvělá v tom, že si ji můžete aplikovat i přes oční okolí, což většinou masky aplikovat nemůžete. A u mě je tohle velký plus, protože já mám hrozný kruhy pod očima a vypadám jak mýval, takže když si můžu něco dát přes oči, tak je to naprosto skvělý. A několikrát jsem to zkusil a je to fakt super. Je to trošku mastnější, takže vynechávám prostě celkově tu T-zónu. Potom, co si sebou beru, je Mario Badescu spray na obličej. Tohle je nějaký novej. Já jsem vždycky používal ten klasický růžovej nebo z růží. A tohle je nějaký z aloe. Sage, myslím, šalvej. Sage šalvej, takže s šalvějí a s pomerančovým květem. Takže na to jsem hodně zvědavej. Stačí třeba jenom v letadle nebo když jste venku někde na pláži, si to takhle jenom pošplíchat celý v obličej a on vás to instantně hydratuje. Je to v podstatě vodový, takže se nemusíte nic patlat, prostě se jenom nastříkat. Oh my god, like pumps it out like a lot. A potom tady mám tuhle věc, kterou bych chtěl zkusit. Je to vlastně nějaká novinka, ještě jsem to neměl šance vyzkoušet. A je to takováhle jakoby tuška hydratační, která má takovýhle zobáček. Mně se na tom strašně líbí, že to je vlastně takováhle malá blbost, kterou si fakt hodíte do baťohu. To má jenom 4 ml, takže si to můžete vzít do letadla, protože my vlastně poletíme, jak dlouho my poletíme? Poletíme 6 hodin do Dubaje. V Dubaji máme 3 hodiny čas na přestup a potom letíme 7 hodin právě do Singapuru, takže určitě se něco takového bude v letadle hodit. Nějaký další věc, co si určitě beru sebou, je teda, jak jste viděli, ten adaptér, ten se určitě bude hodit, protože tam určitě nejsou naše evropské zásuvky. Potom jedna z dalších věcí jsou respirátory. Tyhle máme od Mama Kulíšek, ty teda bohužel nejsou s tím filtrem, který je proti koroně, ale je s uhlíkovým filtrem, takže ty určitě bereme sebou. Mama Hrdlička nám nakoupila ty druhý masky, co ten filtr už mají, takže bereme oboje. A konečně jsem si koupil tady tu věc na kufr, je to takovej ten obleček na kufr, takovej ten potah, takže se vám jakoby nepoškrábe a měl by ho tak nějak jako chránit, takže jsem si koupil ten potah. A ještě mám z IFK tady tuhletu kartičku, kterou si dáte na kufr, já jsem nikdy nic takového neměl, takže jsem rád, že to konečně mám, kde si prostě napíšete jméno, telefonní čísla, tyhle ty věci. V případě, kdyby se vám ten kufr ztratil, tak aby vám ho mohl někdo vrátit, kdyby byl někdo takovej čestný, to byste ho nesměli ztratit třeba v Česku, ale myslím si, že v Singapuru, když ho ztratíte, tak vám ho určitě vrátí.